Zdar! Zdar! Prostá slova, nic si nedělá samo, a šaty dělají člověka, plně vystihují život a formu každého útvaru. To, jaký útvar je, jestli zkvétá či chátrá, není náhodnou proměnou. Hlavní veličinou jsou lidé, kteří útvar tvoří, a jde o přístup k výkonu rutinních služebních činností, prezentace složky na veřejnosti či obojové nasazení. Jsou to vždy a právě oni, vojákyně, vojáci a občanští zaměstnanci tohoto útvaru. Největší břímě však většinou leží na bedrech velitele útvaru. Jehož role je ta nejdůležitější, udává směr a dává útvaru tvář. Z tohoto důvodu právě velké poděkování patří všem bývalým náčelníkům vojenské policie a velitelům, kteří byli u zrodu a postupného rozvoje tohoto útvaru, a nesmírně si vážím toho, že přijali mé pozvání na tento slavnostní akt. Nesmím opomenout roli jednoho z velitelů, pana plukovníka ve službě Slavomíra Katolického, který se však bohužel tohoto aktu nemohl zúčastnit ze zdravotních důvodů. Touto cestou mi dovolte přát nejen za sebe, ale za nás, za všechny pevné zdraví. Pro mě však osobně jednou z nejvýznamnějších tváří velitelství ochranné služby vojenské policie Praha byl plukovník Oskar Šverdík. Útvar pečoval jako o milovaný trávník na své chalupě. Za své lidi bojoval, byl to poctivý člověk, detailista a punčičkář. Proto byste na jeho trávníku nenašli jedno suché stéblo a na jeho útvaru vojáka se svěšenou hlavou. Sám o sobě byl skromný, avšak představoval výraznou přirozenou autoritu. Jeho náhlé a nečekané úmrtí těžce zasáhlo nejen jeho rodinu, blízké, ale i nás všechny, jeho kolegy. Na jeho počest je každoročně pořádán přebor náčelníka vojenské policie ve formale nesoucí oficiální název Memoriál Oskara Šverdíka. Do příštích let bych velitelství ochranné služby moc přál, aby v jeho čele stálo vícero velitelů takovéhoto formátu. Vážení hosté, rád bych při této příležitosti poděkoval všem váženým hostům nejen za jejich účast na tomto slavnostním aktu, ale hlavně za jejich pro nás tak důležitou a nutnou spolupráci, bez které by se některé naše úkoly plnily velmi těžce, zvláště v době, kdy se rapidně změnila bezpečnostní situace nejen v Evropě, ale i na celém světě. Svá závěrečná slova bych rád věnoval a chci věnovat svým, ať již bývalým, ale hlavně svým současným kolegyním a kolegům. Dnes tu přede mnou stojí pouhá čtvrtina z vás, všech příslušníků útvaru, protože ti ostatní plní služební úkoly v duchu mota velitelství. Nec justitia sine autoritate, tedy bez autority není spravedlnost. Nesmírně si vážím a ocením odvedenou práci každého z vás, protože bez vašeho odpovědného přístupu by nemohl útvar fungovat tak dobře a týmově, jak funguje. Za to vám všem patříme upřímné a srdečné poděkování. A úplný závěr mi dovolte vám všem popřát pevné zdraví a mnoho pracovní a osobní pohody. Děkuji za pozornost. Modleme se. Bože, náš nebeský Otče, Ty jsi vždycky na straně těch, kdo usilují o svobodu, spravedlnost a mír. Prosíme Tě, požehnej všem, které bude spojovat tato zástava. Ať jsou vždycky připraveni nasadit život za druhé všude tam, kde je ohrožena bezpečnost, svoboda, právo a spravedlnost. Ať chrání slabé a bezmocné. Ať jednají vždycky čestně a spravedlivě. Ať jejich služba upevňuje ty hodnoty, které jsou ve shodě s Tvou vůlí a také s Tvým evangeliem. O to Tě prosíme skrze Tvého Syna, Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. My se scházíme také při výročí 100 let zrodu našeho státu a 100 let existence naší armády. Putovali jsme v uplynulých dnech s vašimi kolegy po Ukrajině, šli jsme po Bachmači, byli jsme i v místech druhé světové války u Sokolova a všude jsme vzpomínali na ty, kteří padli, abychom my mohli žít. Prosím, abychom se stišili teď ku památce těch, kteří zemřeli, i ku památce vašich kolegů, kteří zemřeli před 10 lety. A modlili se v neposlední řadě i sami za sebe, protože všichni jednou na tomto světě skončíme. Dej Bůh, abychom skončili a nemuseli se za svůj život stydět. A tak se, Hospodine, k tobě obracíme. Všemohoucí a věčný Bože, věky míjejí jako stín a 1000 let je před tvým zrakem jak včerejší den. Jen ty jsi stále týž od věků až na věky. Ty jsi všemu, co tu žije, určil neúprosný zákon života i smrti. I my rozkvétáme, uzráváme, dáváme plod a jednou uvadneme jak luční květ. Není slunných jiter bez zešeřelých západů. Není nového života bez smrti a skonu. Proto zvadnout musí všecko, co tu pláče i co plesá. A tak všechno tvorstvo ve svém rozpuku i v tichu smrti, z pradědy i vnuky, tká jeden proud života a splývá s věčnem. Tak jest vůle tvá. I my jednou půjdeme cestou, kterou šli naši dědové, otcové před námi, a kterou půjdou i naše děti po nás. Cestou až šlépějemi i samého Ježíše Krista, který zemřel na kříži. Cestou slovanských věrozvěstů Konstantina a Metoděje, knížete Václava, mistra Jana Husa, Jana Žižky, Komenského. Ti všichni skončili dílo, které si jim v tom životě určil. Odešli od nás k tobě branou smrti. A tak se, Pane, v tuto chvíli modlíme za sebe. Dopřej nám, Bože, aby jejich cesta byla i naší cestou zde na zemi, i tam na věčnosti. Dej, ať je následujeme v jejich věrnosti a lásce. Dej, ať je následujeme v jejich statečnosti a víře. Vysvoboď svůj lid, vysvoboď naši zem od všeho zlého a veď všechny lidi až do končin světa k svému království, které se na zemi uskuteční. Pane, prosíme tě o požehnání. Žehnej i ochranné službě naší republiky. Žehnej každému člověku i jeho rodině. Dej, ať dobře brání naši zem. Amen.